Liverpool, začali jsme špatně, ustrašeně, nevím proč, nevím čeho jsme se báli na to začátku a první půli jsme prospali a Bolka zaslouženě vedla a ve druhé půli jsme tak se nějak snažili zvednout, už byli jsme důraznější, agresivnější, ale nevím, nevystřelíme na branku celý zápas, tak těžko můžeme jako vyhrávat zápasy nebo budovat. Mingazov tam se dostal nějak do středu do vápna a trefil to za tyč, no nevím, jestli takhle chtěl, tak klobouk dolů, ale myslím si, že náhoda totální. To je taková náš problém celý podzim, že my dostáváme gol ze všeho, takže já nevím, vypadalo to jako jednoduchá situace, že ho ubráníme a nakonec proběhla až na penaltu a pak to trefil, no, takže naše chyba jednoznačně. Čekal jsem, že to bude víc a že něco jich chytím, no bohužel, tak Boleslav měla jednu takovou, a nevím jestli šanci vůbec, jako jednu situaci a dala z ní gól a pak hrala, co potřebovala a zkušeně to odehrála. No. Musíme to zvládnout, musíme vyhrávat a udělat co nejvíc bodů do konce podzimu. Nejde o mě, ale jde o Baník a o to, aby jsme udělali nějaký body a odskočili tam z toho spodku, kde nechceme být.